Něco epického? No, chápeš to, co je vyvíjí a vyvíjí se na Lulu 14. Wow, wow, hustý, hustý, dává, dává, já vůbec nic nevidím, ale jako dobrý, hustý. Wow. Tak, už mám kvilavu. Borec, jo. Tahal. Dobrý, já jsem Šedrán, vítejte u 7. epizody ze série Pixelmon Jotos Get Fire! Ale. Ahoj. A ve ty. Já jsem těch, no, dobře. Ok, tak jo, tak ave, já taky, díky. A ve ty taky. Tak ave, my všichni, tak. My jsme v jeskyni a budeme tady pravděpodobně nacházet co nejvíc pokebalů. Tohle už je vybraný, čověče, ode mě. Ode mě taky, čověče. Pojď za mnou a ukážu ti víc. Je to jako deja vu, víš, jak bych tu už někdy byl. Mhm. Je tady jste nějaký. Jo, to jsou ty týmy Aqua a Magma. Jsi si jistý? Určitě. A není to hráč? Ne, ne, ne. To jsou přesně tady ti. Takže Aqua a Magma byli ve třetí generaci, ne? No byli, ale tohle vypadá přesně jako ono. To člověče, něco mě říká, to... že se ztratil whisky. Ne, já jsem skoro nikam nedošel, já tady študuju tým Aqua a tým Magma. Ten má sloupouka tady ten šupák. Tuším, že to můj Geodude proti němu nezvládne. Tým Magma, tým Aqua. Když se díváš, tenhle je modrý a pak jsou tady červení a mně to opravdu přijde, kdyby to byly tým Aqua a tým Magma. Člověče, mně to připadá jako skin Megamena. Já nevím. Tak třeba to dělali amatéři a udělali sem tým Aqua a tým Magma. A tenhle borec se jmenoval Larry. No tady to vypadá jaký mexický válečník, tyjo. Nebo... Ty ho fajtíš? Jo, no, já ho fajtím. Jsem si říkal, že ho fajtíš, tak já půjdu taky jako fajtit. Jo, tak já jdu kousek dál se zkusit tady podívat, třeba si taky najdu nějakýho šupláka. Kdybys náhodou viděl vodu, tak za tou vodou je portál, tak... Tam... A já jsem našel X-Attack. Dobře ty. Tak tam je další hlubší část tady jeskyně. Mimochodem, hledáme ulici 33, jo. To je hlavní cíl Gibrahlu, někdo nevěděl. Já mám jinýho Joduda, který nechce vyletět z pokeballu. Tomu dokonce věřím. Jo, jasný, a ten jeho Jodud má Stardy. Mhm. A můj má evidentně taky, protože by taky přežil s jedním heldkem. A já mám level 19. Jej. Jej. Teď otázka ne, jestli ten borec má dalšího kofinga, nebo jestli tam bude pořád ten mrtvý kofing, kterýho jsem právě sundal. Tam bude ten mrtvý. Hej, a já se budu muset asi vrátit a nechat se ohýlovat. Mhm, jsem zpět, tak. A já jdu skrz jeskyni a absolutně tady nebudu trénovat vůbec s nikým. Já už nevím, kudy mám jít zpátky. Tak víš co, vůbec se nemusíš vracet, můžeš jít se mnou. A doběhneme na konec, tyhleto. Tak dobře, tak já půjdu s tebou, ale musím prvně tady vyřídit toho macka. Jo no, dej mu. Vidíš toho mýho medvídka půtam? Jo no. Level 21, ty. Takový cheaty, tyjo, to vidí, za co stojí, jo. Za Caterpie level 5? Tak jdem. Ok, takže nejdřív je potřeba najít nějaké věci. Teď jsou tady nějaký pokebaly? Teď tím směrem. Ano, okay. Ano, přesně kvůli tomu tam jdem. Tamhle je pokebal. Jo, ten bude pravděpodobně už vybraný. Takže jsem tě určitě ztratil. Ne, stůj tam a nikam nechoď, prosím tě. Já jsem tady, ale pravděpodobně mě nenajdeš. Zkušenost napovídá proti tobě. No, tak to jsem rád, že ke mně máš takovýhle. Jo, no, já se vždycky otočím a už se mě jinde, už mě nenajdeš. Nazdar, jej, překvapil. No, to jsi zlábil. Ty krásu. Tamhle to je Kubo, ne, to je Merovek. Mhm, divokej ty. A ten je taky předělaný. Právě ho někdo zmasil. No, já jsem si ho chtěl skoro chytit. To bylo 24, tak tohle borca nesundám. A my jdeme tudy. A tady by měly být nějaký pokebaly někde. Tady by... No to něco bude, já jsem nějaký chudej v poslední době. Tady určitě něco tady bude. Tady tamhle má někdo toho, vidíš to? Jo.
Pokémona tamhle v dálce. Amparos, Poliwrath, nebo Poliwhirl. Amparos se měl na mysli. Tady je jeden Pokéball. Tady za kopcem. Tamhle je druhý Pokéball. Tam jak je ten hrad 99. Za jakým kopcem? Tady za tím kopcem. Tamhle. Ano, jdeš správnou cestu. Tady. Jo, jdu pro Pokéball, dobře. To je elixír. Tady na tom kopci je Great Ball. Já se ještě podívám tamhle. Elixír. Počkej, já jsem teďka z toho kopce zeskočil a ty mi chceš říct, že tam najdu Great Ball? Ne, na tom kopci, to musíš proplavat. Musíš plavat. Do Rishadran. Jej. Musíš najít Shermanu 91, Sydney, Valaví, kdo ví co. Jo, Valaví, Sydney. Skoro jsem to dal, hele. Proč tady mají ti trenéři tak vysoký levely? Člověče, tady můžeš battlovat Laprase, jo? Tady na konci. Někdo ho tady dává, level 20. Tady Boris machruje s Faryonem, tamhle vidím toho Laprase, no. Ale já hledám ten kopec, kde najdu... To je jako ten tři vysoké, jako takový obdelník to je. To byl tamhle ten. Já myslím, jestli mě to... tady jenom, jestli mě jenom prankuješ. Já myslím, že on je neviditelný ten Pokéball. Tak ti to vrátím, je ti to jasný. V pohodě. Mě to můžeš vrátit, až najdeš zase nějaký Pokéball. Jo, až já zase najdu Pokéball, dobrý. Mě můžeš navíst, to je přesně ten kopec, ano, akorát, že jdeš z druhé strany. No, jsem taky zjistil, že se na něj tam tady nějak nedá vylez. Já myslím, že tohle prase tady nechám, ale kdybych náhodou se cítil na to, že ho dokážu chytit, tak se potom pro něj vrátím, protože teď jako moc tomu nevěřím, že bych ho dokázal ulovit na to, co mám v inventáři. Co jsem dostal? Něco, co už jsem měl? Great ball. Počkej, a ten Lapras tam bude jakože na pořád. No, tam je jako cenuka, která ti ho spavne v okamžiku, když ho budeš chtít. Aha, tak to tam zatím nechám. Tak. Jaký má level? 20. No, tak to asi ne. Takže tady jsme asi špatně v téhle jeskyni, co? Typu. No, tak, podle toho je, jestli bereš za dobře, že sbíráme věci. Jo, politout. Level 37, hustý. Už jsem ho taky našel, toho poli. Každopádně cíl je 33. ulice, takže ano, pořád jsme špatně v té tisky. To je super. Takže, ale ty jsi chtěl toho ty pokémony, ne? Tak jsme udělali odbočku. No, menší zacházka, no. Já se vrátím zpátky a... Počkej, ne, ty počkáš na mě. Tak jo. Tak já tady počkám na tebe. Jdem. Tak. Tady kolem Pokéballu, ten je určitě vybraný už ode mě. Ten už je určitě vybraný ode mě. A jsme venku. Tady jsme už taky byli. To je ulice číslo 33. To potřebujeme, ne? To je přesně správná cesta. Tamhle Aprikor. Snávno chtěl to Pokéball za mnou nechoď, protože nevím kde. Ale někde tady byl Pokéball poslední, když jsem tady šel. To je Shadow, podívej. Ten šidák nás vážně pronásleduje. To je Shadow, ten tuší. Tady toho borca bych celkem rozmazal. Jde do něj, vůbec ho neboj. Ale on u něj stojí Shadow, víš? Vím no. Proto se tam nezdržuju. Když po něco XP, jak se proto vrátím. Se podívám tady do té studny svou půlku. Co mě tady čeká? To se asi má čapnout dovnitř, co? Čeká mě tady sloupouk level 6. Umřel jsi? Ne. To je jako všechno? A ty Waterstone se asi nedají kopat, že? To určitě ne. Tady ještě další patrolu. Tři trenéři. Tak já nevím, nezajdem si uhealovat Pokémon a nezajdem tady expit? To můžem, ale já jenom tady odsaď chci ukradnout ty věci, že jo? Chápeš? Nevím, co jsem vzal, pro mě druhý Super Potion. Druhý Super Potion. Tady další. Třetí Super Potion.
Já bych to tady nechtěl nejdřív projít, víš. Věci Ok, zdarma. tak to tady projdem. To se vždycky hodí, že jo? Že jo? No, to je něco neviditelného. A, full heal, nice. Fajn. To je ono. Goldinky. Na odchyt. A, věda. Další dva pokebaly. To je dobrá studna. Oh, Rindance. Čověče, můžeš zase polivěga něco naučit. King's Rock. To je mnohem lepší, ty. Raindance, no to je fakt super útok toho. No, to je do komba s tím, s Waterspotem. Jo, to spolu bude dávat skvělý pecky. Fajn, ale jsem se asi vrátím to vymazat. Ale já nemám nic, co by poráželo vodní. Já nevím, jestli ty raketáci budou mít vodní pokémony. Já myslím, že budou mít nějakou systému Koffing a Zubat a podobné věci. Icons to. No. To jo, ale já nevím, podle mě i ti... Ne, no nebudu filozofovat. Klidně filozofuj. Kudy se ve ven? A po žebříku. No, já jsem našel žebřík akorát dolů. A jakou máš filozofii? Že tady nemusí být jenom raketáci. Velmi zajímavá filozofie. Ale já bych řekl, že tam budou jenom oni, protože... Normálně v Gameboy to tam odsaď vyhnali ty lidi. Já se ztratil. Já jsem tady našel to město mezi tím. Tudy? Uni. Slowpoke debilní. A já jsem našel další věc asi. Nebo to už jsem vybral. Ne, našel jsem další věc. Co jsi našel? Třetí Great Ball. Nice. Já jsem našel epicentrum. On byl neviditelný hnedka u vstupu. Ten se asi vybral, ale že jo. Jak se spustil po žebříku, jak tam byl neviditelný pokeball. Takže jsem ho tam nechal. To je dobrý vědět. Teď to tady máš zpátky. Budu tě napínat, kde je. Víč, už to řekl u vchodu, ne? Ej, tady běžel Eevee, kam zmizel? To je to je od trenéra. To pouštěl tady nějaký šupák. Tak, tady máme druhý ten stadion. No, myslíš, že se na něj cítíme jako? Určitě, tam jsou, určitě to je easy. Jakže tam jsou podstaty? Enter the bug gym. Amazí. No tak člověče, tady mám oproti tebe menší výhodu. Jo no. To bych možná i skoro dal. Já bych řekl, že ta výhoda se časem nezlepší, hele. Ale pořád to je můj Pokémon nejlepší. To bych si v životě nedovolil popřít. Aha, hádej co, tyjo. Našel jsem Kurta. Co říká Kurt Konrad? Kurt říká, že tady má v baráku řadu cedulí, kde můžeš vyměnit za aprikorny pokebaly. Jo. Jo. Co nabízí? Heavy ball, fast ball, love ball, friend ball, lure ball, moon ball, level ball. Takový ty, který hodně fungují. No, level ball je úžasný. A heavy ball je jaký dobrý. A za barákem má aprikon, ty, abyste rovnou mohl vyzkoušet. Hej, co musím dát, abych mohl vstoupit do toho gymu? Já myslím, že tam klikneš jenom na tu cedulku, ne? No, možná boxy. Musíš mít u sebe ten první odznak, bych to tak typoval. Asi jo. To dej mi pokeball. On mi nechce dát pokeball. Dej mi. Aha, takhle. Dobrý. Tak mám fastball jeden. Kdybych náhodou potkal divokýho Alkazama, tak ho mám do čeho chytit. A tady je na stole pokeball, získal jsem Charcoal. Nice. Tak já to dám svý kvílavě. Ty kráso, všechno hraje pro tebe. A kde jsi to našel? Teď tady si někdo dělá reklam na YouTube. No, jaký lachtan. Tady v tom baráku, už to našel taky. Už to mám. A ještě tady je neviditelná věc, jo, na dřevě. No, na dřevě je neviditelná věc, tak to jsem ji nechal. Full heal. To se vždycky hodí. Jo no, se vždycky vyplatí tyho projít každý roh. Tak já mám vybráno, bych to tak typoval celý město, možná, že bych asi mohl jít vykoupit Kurta, když už jsem v tom. Za kolik tady mají Great Bally, teda Pokebally? Za stovku, když jsem tam koukal poprvé.
No, tak to je drahý na mě. Jo, no. To chce polevnit aspoň o 10. Aspoň minimálně. Tak, já beru gym, bitch. Já to jdu zkusit se podívat, jaký tam má levely. Mhm, ještě nejde. Když tak porazím ty předskokany. Přesně. Tak zní pán. A se vevnitř. Tak, já tady jdu zatím nabrat ty pokémony. Tak dej mi. Tohle je Black Apricorn. Dej mi. Hej, mě to tady hodilo někam do prčic. Takže by měl... Kam tě to hodilo? Hej, tady Boris prostě level 45 Macargone a jde na tenhle stadion. To si dělá kozine. Něco mě říká, že to má z Wonder Tradu, hele. Asi jo, mává tady v ruce Zephyr Badgem. Tak to asi možná chce jenom to TM-ko, bych to tak typnul. Ne, je to Zephyr Badge, ne? Jo, je to Zephyr. No, má ten první, víš co. Jo. Teďka vyvolal Ghastlyho. Já tady čekám, víš co, já bych chtěl toho tradera rozbit, že mi ho tady nějaký Legend 5165 blokuje. Mhm. Tak ano, aký na gym tyho venku nějaký práškovací letadlo. Říkám, dej mi přece do letadla a prášek. Disable leveling. Tak jo. Ani hovno. Kašleš na to, jo? Takových levelů, co tady z toho dostanu. Hej, já nevím, co ten borec dělá, on tady prostě stojí a kouká. Ty krásu. Je to sranda, za chvíli jdeš za mnou, a ne, že mi ho vyčoruješ a tady stojí bezky ve frontě. Čekám tady za Legendem 5165. Jo. Tam naběhnu a tam žádná fronta nebude. Všechno naházíme do těch sítí dole. Ty ani nemám vyhlivovanýho Pokémona. Ale už zase vyvolal toho Macarga. Já jsem ještě Macarga v pixelmolech neviděl, tyjo. Ten má teďko hodně dobrou texturu, tyjo. Právě, že vypadá dost dobře, no. Ta ulita je úplně luxusní. Mě to vypadá dobře. Tak co tam dělá s tím Macargem, tyjo? Hej, prostě on tady na to vídla kouká, ne? Co pak vídlu mi nějaký sleep powder nebo něco takovýho? Je to možný. A? My turn. Jdeš do něj? Mhm. Pojď. To beatdral jenom level 18. One hit KO. Pustý. Kolikže má level? Kdo, můžu pak? Ne, proti tobě. 17. Tak to je v pohodě. Na první stadionu byla 20. No ale já jsem zatím u těch před šupáků, že? Aha. Jo. Aha. Aha. Jak se teďka dostanu z těch kopřiv? Aha. Stevie Seagal, aha. Ty jsi někam spadnul? No, tak trochu. Asi špatná cesta. Řekl bych, že to bude velmi pomalé a velmi bolestivé, než někam vylezeš. Nazdar. Dar. Ty tady toho fajtíš, nebo co? Jo no, ho masakru úplně na férovku. Haka beatdrill level 18, easy. Sice Kroknaf pro mě z toho omdlí, ale dobrý. Koho zajímá tvůj Kroknaf? Jo. Já možná mu dám super potion, jestli přežije tady to kolo. To jsem nechtěl. Podívej. Super potion za 48 života, ideální využití. No, to je perfektní. Jo. Tady ten Legend 5165 se mě asi bude snažit přeběhnout, takže řekni mi, až budeš těsně před skončením zápasu a já to na něj plecknu. Já nevím, kolik má pokeballů, ale ta beatdrill jde na další ránu dolů. Ok, tak. Takže jako... Vzhledem tomu, že je to beatdrill, tak podle mě... Už můžeš spamovat. Tyjo, kritický zásah. To je mrcha. Je to ta beatdrill nebo ten beatdrill? A má Kakunu ještě. A ještě Kakuna. Je v pohodě. Jsi tam na Harden spawn. A Legend 5165 spadl dolů, ha. Taková škodolibost. Ale Legend 5165 se to snaží potrolit a hází to ze spoda. Krásu.
Si stoupni Hej, ne, mezi... on už to tady spamuje prostě, víš co? Hele, ale další rána je po něm, jo? Aha. Tak za 5 vteřin bude po něm. O, je po něm, je po něm, je po něm. A mám ho, mám ho, mám ho. Cool. Ah. Já si skočím vyleče Pokémon, pokud zjistím, kudy se dostanu dolů. Aj, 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 aj. To je dobrý. Jsem zase zpátky. Jak jsi to stíl tak rychle? No, tady, ne, já jsem ještě nebyl v Pokécentru. Tady jenom běžím. Dejte do kopřiv. Já jsem zase zpátky. Já mám teď waiting. To rozchoď. To půjde. Jsem mu zabil 2 už. Ty, ale na mě proházel nějaký na kolik měl u tebe? 3. 3? Tak já jsem ještě nezabil, wow. Nezabil tu Beedrill. Wow, ty conway belty jsou dost drsný, ty. Jo, je to docela ústý, jak to právě pro mě bude? Už jsem, yep. Tady to je Gym Leader. Gym Leader level 25 center. Spoiler. No, tak já bych ho možná i dal, ale nechám si to asi až do příštího videa. Okej, okay, to zní jako plán. Nechceš zajít za mnou, zapíchnem to. Jo, já jsem zrovna vyběh z gymu, že jsem si chtěl pohýlovat Pokémon, ale můžu za tebou. Já tady ještě chvilu budu blokovat Legenda 5165, víš co, přece ho tady nepustím. Jo, no, hoď ho do kopřiv. Jaký pak copak. Ty, jak jsem se k tobě dostal tamhle? Už vím. Pojď tady za mnou. Hej, jak čuví? Legend 5165. Ty jo, Legend vůbec neví, ty jo, podívej, ty jo. Si myslíš, že když má první beš, tak je kanon. Je to rybís. Jo. Tak zapichnem to. Jo. Nedoděláš ho? Nedodělám, mně se to nebude, nerozjede, takže. Tak jo, takže to by teda bylo všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbínat. My tady Legenda potom hodíme zase do kopřiv a rozsykáme tady ten stadion, jinak teda pro tady tu epizodu to bude všechno. Děkuji, že jste se na ní podívali. A naschledanou. Ahoj.